předvedu samozřejmě, to je na co se těšit. Takže vážení a milí hosté, vítám vás na dnešním odpoledním představení. V rámci přívesnického tábora, který se koná na Prokionu, jsme si pro vás s dětmi připravili 2 krátké opery autorů Svěrák Uhlíř, známá dvojice, a to opery o Budulínkovi a o Karpůlce. Moc se, kromě toho, že jsme tady na táboře tvořili, sportovali, učili se něco málo o přírodě, tak jsme pilně cvičili pod hudebním vedením Šárky Novoznámské a výsledek, který vznikl, vám nyní předvedeme. Již teď vás prosíme za toleranci, a abyste nám případně odpustili nějaké drobné chyby a přejeme vám příjemnou zábavu.
10 až 15 minutová přestávka.